dobrý den, vážení diváci, vážení posluchači. Já vás dnes vítám s Milenou Štráfeldovou, spisovatelkou, která za námi přijede na náš literární festival v Londýně současné české a slovenské literatury, které se jmenuje Literatura 2022. Mileno, my tě tady vítáme a uvidíme se ve čtvrtek 36. Povíš nám, na co se můžeme těšit? Dobrý den či dobrý večer všem, kteří nás budou sledovat. Já jsem velice ráda, že mohu představit svoji nejnovější knihu, která má v tuto chvíli asi jeden měsíc a jmenuje se Krycí jméno studentka. A je to vlastně příběh, kde jsem se inspirovala skutečnými událostmi. Je to neveselý příběh o mladé dívce, studentce jednoho z pražských gymnázií, která se bohužel těsně po chartě 77 dostala opravdu do toho hrozného mlýna STB, který doslova semlel. Já nechci říkat, jak ten román končí, nekončí dobře, ale já jsem se snažila tam postihnout právě tu odpudivou husákovskou normalizaci, kterou si ještě mnozí z nás dobře pamatují. A když jsem tu knížku psala, tak jsem si říkala, bude to ještě téma, které může dnes někoho zajímat? Je to historie přece jenom tak dávná, tak stará? A já musím říct, že tu knihu jsem dopsala 24. února letošního roku. Všichni víme, co je to za datum. A najednou začala být svým způsobem, nebo nikoli snad ta kniha, ale to téma velmi, velmi aktuální, protože samozřejmě se tam vracím i k takovým událostem, jako je sovětská okupace Československa v srpnu 68 a vše, co po ní následovalo. Výborně, děkujeme. Takže ve čtvrtek 36. budeme křtít tuto knihu a je nám velkou ctí, protože knihu se nepodařilo pokřtít v Čechách z různých důvodů, takže my budeme křtít krásně v Londýně. Tak máme se na co těšit a děkujeme. Já se na to taky těším. Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Dnes zde máme Alenu Damigeo, spisovatelku českou, která žije ve Velké Británii, která se s námi setká se spisovatelkou Milenou Štráfeldovou první den našeho festivalu, který se jmenuje Literatura 2022, Londýnský festival české a slovenské literatury. Aleno, my tě vítáme a můžeš nám říct, na co se můžeme těšit vlastně ve čtvrtek 30. června, kdy se setkáme večer v 19.30. Srdečně zdravím z Londýna a těšit se můžete na křes mé poslední knihy Češka v Anglii a netripy za všechny prachy, která, jak už název napovídá, pojednává o mých cestách po Anglii a kdo ještě nebyl v Anglii, na všech strhujících místech i na místech, o kterých lidi třeba ani nevědí, tak všechno se dozví v této knize. Perfektní, takže se budeme těšit ve čtvrtek 36. Taky se těším, děkuju.